Takže já vás všechny zdravím u svého dalšího videa, dneska se opět po dlouhé době nacházíme v mém pokoji. Je to z toho důvodu, že tady máme konečně další unboxing pyrotechniky. Dneska je to trošku takový jiný unboxing, jelikož tady máme víc než jeden balík a já nemám absolutně tušení, co se v jakémkoliv z těchto balíků nachází. Je to z toho důvodu, že vlastně tohle jsou balíky, které si někdo objednal a následně si je nevyzvednul, tak jsme se s PyroSR dohodli, že já si je takhle doma otevřu a podíváme se na to, co si lidi objednávají. Lidi, prosím vás, nech si objednáte nějaký balík, tak se předem ujistěte, že ho doopravdy chcete, nebo pokud vám je míň jak 18 let a rodiče o tom neví, tak se radši s nima poraďte a až potom třeba objednávejte, ale je fakt škoda, když si něco objednáte, PyroSR si s tím dá práci a pak se jim to takhle všechno vrátí. Vlastně za každý tento balík zaplatí poštovné a ještě k tomu to pak musí rozbalit, zpátky dát všechno do regálu a myslím si, že je to strašná škoda a ztráta času pro ně. Takže, jak jsem říkal, máme tady tyto 3 balíky, ani v jednom nevím, co se nachází. Začneme tímto nejmenším, ten váží 2 kg, tenhle větší váží 3,5 kg a ten spodní váží 5,5 kg. Takže jdeme začít tímhle nejmenším. Takže já už jsem si tady připravil tento malinký balík, jak jsem říkal, váží zhruba 2,1 kg a není úplně jak extra velký, takže tam těch věcí asi moc nebude. Každopádně ještě než se podíváme dovnitř, tak mám pro vás takové sdělení. Společně s PyroSR pro vás chystáme obrovskou soutěž v hodnotě 2000 korun. V přepočtu na eura to je zhruba nějakých 82 euro. Takže jestli chcete, aby se soutěžilo o pyrotechniku v hodnotě 2000 korun nebo 82 euro, tak dejte na toto video 1000 lajků a napište do komentářů, chceme soutěž s PyroSR. Každopádně teďka si myslím, že už se můžeme podívat, co se nachází uvnitř tohoto balíku. Takže vzal jsem si tady tento krásný nožík, možná až zbytečně velký na to, ale je vážně ostrý, takže se to dělá úplně suprově. Tak ještě na druhé straně, tak tu už to krásně roztrhneme, doufám, že jsem nic nepoškodil. Takže máme tady nějakou výplň a už tady můžeme vidět pár věcí, takže tuto výplň si dáme pryč, aby jsme na to všechno krásně viděli. Takže tady máme teda celý obsah balení bez výplně, kterou už jsem dal pryč. Začal bych asi Megatřeskem Explo, úplně superové petardy se sírou, má to teda 3 gramy na kus, takže úplně extrémně silné petardy, rozhodně doporučuju. Potom tady máme 2 balíky bouchacích kuliček, klasika, nemusím asi nic říkat. Tohle budou asi nějaké bouchací provázky, 20 kusů tam je, podíváme se na to. Ano, jak můžete vidět, jsou tam bouchací provázky, takže to tady máme teda 2krát, jak můžete vidět. Pak tady máme Dum Bum Micro, určitě každý zná, prostě malinké petardy, v poměru cena výkon úplně luxus. Potom tady máme 2 balíky Dum Bum Nano, takové trošku menší, trošku levnější, ale tež úplně luxus na tu cenu. Potom tady máme Flashbangery, to jsou petardy se stroboskopem. Teď jsem je nedávno odpaloval, není to úplně jak extrémně silné, ale jsou to snad jediné petardy, které před výbuchem udělají stroboskop, který je fakt hodně dlouhý a jako je to hodně super, takže rozhodně taky můžu doporučit. Pico Pirát, klasika, nejlevnější petardy, co můžete koupit, 60 kusů v takovém malinkém balení, ale na tu velikost jako nenadchne ani neurazí, ale za ty peníze úplně luxus. Takže tady máme další balík Dum Bum Micro, takže Dum Bum Micro 2krát tady máme. Dum Bum F2, to jsou ty s knotem, ty jsou tež úplně super. A tady máme další Dum Bum Micro, takže 3krát Dum Bum Micro. Potom tady máme petardy Crazy Bulldog, novinka minulého roku. Tady máme dárek dostanete ke každé objednávce. Většinou to jsou tyhle petardy Pirate Bomb, ale k nějakým dražším objednávkám jsou to i lepší dárky. Potom tady máme klasiku Pirát s knotem, asi to vypadá. Prostě klasika, tež určitě všichni znáte. Nesmí chybět nikomu. 100 kusů v balení teda. Potom petardy Viper 1. To jsou ty nové, nejsou špatné, ale ty staré byly daleko lepší, to je asi všem jasné, ale bohužel taková je doba, že všechny ty nové petardy jsou slabší a slabší. No a jako poslední tady máme Kalašnikov 70 ran. To jsou vlastně takové ty malinké koberečky, je jich tam 5 v balení, každý má 70 ran a tež na ty peníze úplně luxus. Tady máme ještě tuto kartičku, vítej v naší pyrobandě. Tady máme sociální sítě od e-shopu PyroSR, takže určitě můžete sledovat. Takže pokud se budete chtít podělit o vaši výbavu pyrotechniky, tak tady máte nějaké sociální sítě a můžete tam e-shop PyroSR označit, můžete označit i mě.
a tady máte nějaké hashtagy, které můžete použít. Takže lidi, už tady mám připravený druhý střední balík, tenhle teda váží 3,5 kg a myslím si, že to nemusím dál obkecávat a jdeme se rovnou podívat, co se nachází uvnitř. Tak máme tady zase hromadu vyplně, takže já to všechno vytáhnu a pak se vám ozvu. Tak lidi, vyplň už jsem konečně vyhodil a tady máme už teda obsah balíku. Jak už můžete na první pohled vidět, máme tady trošku hodně zajímavé věci, tady tohle už vytáhnu, tam máme fakturu a kartičku. Začal bych tady petardama Sustos. Vlastně v balení máte 6 kusů, na balení je tam 9 gramů slože, takže každá petarda má 1,5 gramu a na to, že to nemá úplně moc slože, tak to střílí fakt extrémně, takže tyhle jsou fakt super. Potom tady máme petardy Exploder 5, což vlastně jsem hodně dlouho už neměl. Tyhle petardy mají 4,5 gramu slože, jsou zase fakt hodně drahé, ale už nikdy se to nebude vyrábět a patří to k nejsilnějším petardám, které můžete koupit bez průkazu odpalovače, takže dokud ještě jsou, doporučuju, protože kdo ví, jak dlouho ještě budou. Potom tady máme petardy Black Death, tohle jsou určitě nejsilnější petardy, které můžete koupit bez průkazu odpalovače. Potom tady máme nějaký kompakt, je to Doom Boom Compact 16 stran po 20 mm, tenhle kompakt už jsem měl, na to, že to má 20 mm, tak to jsou fakt obří pecky, takže rozhodně můžu doporučit. Tady máme pak single shoty Thunder Flower, tyhle jsem měl strašně dávno, už se ani nepamatuju, co to dělá, ale myslím si, že nestojí nějak extra moc, takže myslím si, že úplně v pohodě. Potom tady máme Doom Boom single shoty 20 mm, ty jsem chtěl vyzkoušet. Tyhle jsem vlastně ještě neměl, měl jsem 30 mm, takže 20 mm si můžeme určitě vyzkoušet. Potom tady máme dárek, zase petardy Pirate Bomb, k tomu nemusím nic říkat. A potom tady máme Doom Boom Triple. A tady máme, už jsem si myslel, že to jsou klasické Doom Boomky, ale jsou to Doom Boom Middle. Máme tady Doom Boom Triple, tohle je to nové balení, ve kterém je 5 kusů těch Doom Boom Triple a každý ten Doom Boom Triple má 3 rány po 20 mm, takže na to se podrobněji můžeme podívat v nějakém z příštích videí, na to jsem fakt hodně zvědavý. No a jako poslední tady máme Doom Boom Middle, to jsou ještě ty staré, na Pyro SR je pár posledních kusů, 50 gramů na balení, jedna petarda 2,5 gramu slože a jako též extrémní síla, takže doporučuji nakupovat, dokud ještě jsou a pak jak se vyprodají, tak bohužel nám nebude zbývat nic jiného, než kupovat ty slabé nové petardy. Takže lidi, jdeme se vrhnout na třetí, poslední balík, tenhle teda váží 5,5 kg, takže jsem zvědavý, co se tam nachází a myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Tak lidi, máme rozbaleno a jdeme se podívat, co se nachází uvnitř. Zase hromada výplně, jako vždy. Takže lidi, já už jsem teda dal pryč výplň a jak můžete vidět na první pohled, máme tady dost petard Doom Boom 2G, plus tady jsou ještě nějaké dýmovnice, takže jsem zvědavý, co tam teda všechno bude. A myslím si, že můžeme rovnou začít, takže máme tady jedno balení, druhé balení, třetí balení, čtvrté balení, páté balení, šesté balení. Takže tady už máme 5 balení, 6, 7, 8, 9 a 10, takže 10 balíků petard Doom Boom 2G, tady asi je někdo fanoušek petard Doom Boom 2G, plus tady máme hromadu dýmovnic, takže tyhle modré dýmovnice od firmy Ultras, ty jsou hodně dobré, máte 5 kusů v balení a myslím, že stojí okolo 250 Kč, takže úplně super. Potom tady máme dýmovnici RDG1, zelenou, RDG1 jsou asi nejlepší dýmovnice v poměru cena výkon. Máme jich tady víc, tohle je bílá, klasická asi. Jo, RDG1 bílá. Potom tady máme ještě žlutou a ještě modrou. Takže to by byly teda dýmovnice RDG1. Plus tady máme, lidi to vůbec nevím, co to je normálně záblesková petarda, vypadá to jak Doom Boom Crackling. To jsem snad ještě neviděl tohle, že absolutně nemám ponětí, co to je tohle, jestli to jsou nějaké nové Doom Boomky, ale ty byly v balení po 30, takže vůbec nevím lidi, co to je. Těch tady je taky dost, tohle je třetí balení a čtvrté balení, plus tady máme ještě 2 balení petard FP3 New Edition, na to už jsme měli recenzi, to jsou novinky letošní a jsou hodně kvalitní. A jako poslední zase dárek petardy Pirate Bomb. Hodně lidí si stěžuje, že Pyro SR vlastně dává jako dárek Pirate Bomb, ale já si myslím, že cokoliv zdarma je super, neplatíte za to a prostě oni jsou ochotní vám to hledat zadarmo, takže vůbec bych si nestěžoval a byl bych rád, že aspoň tohle dostanu zdarma. Takže lidi, tady můžete vidět obsah všech 3 balíků,
Dohromady teda tato pyrotechnika stojí zhruba 5300 korun, nějakých 220 euro, takže si to všechno ještě jednou projdeme. Máme tady 2 balíky petard Viper 1, jedno balení petard Black Death, potom tady máme 2 balení Doom Boom Micro plus ještě jedno, takže 3 balíky, pod tím je Doom Boom F2, tady máme 2 balení Doom Boom Nano, jedno balení petard Exploder 5, staré Doom Boom Middle, potom tady máme Kalašnikov 70 run, Pico pirátky, Megatřesk Explo, tady máme petardy Flashbanger, potom 4 RDG jedničky, 100 kusové piráty, single shoty Thunder Flower, petardy Sustos, tady máme teda 2 balíky těch bouchacích provázků, 2 balíky bouchacích kuliček, tady máme Doom Boom Compact 16 ranový, 20 mm, tady máme 10 balení Doom Boom 2G, tohle lidi už jsem zjistil, jsou to Doom Boom 2G+, tam jsou 4 balíky, potom nové petardy FP3, Doom Boom Triple, 5 kusů po 3 ranách, potom tady máme tyto modré dymovnice od firmy Ultras, 2 balení Crazy Bulldog, 3 balení teda Pirate Bomb a jedno balení Doom Boom Single Shotu 20 mm, 10 kusů. Takže tohle je teda obsah všech 3 balíků. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, zanechte tady like, po případě pokud nemáte odběr, tak si zaklikněte odběr. A můžete si zapnout i zvoneček, aby vám přišlo upozornění na každé nové video. A tohle bude teda už všechno z dnešního videa, mějte se fajn a čus.